Abyste mohli začít trénovat, je důležité nejdříve pás montovat. Dnes si něco řekneme o montáži motorového běžeckého pásu, který doma snadno smontujete. Pokud si nebudete jistí s montáží, můžete si objednat našeho servisního technika, který složí pás u vás doma. Po doručení nového pásu od dopravce je potřeba přemístit krabici opatrně na místo, kde budete pás používat. Přesun krabice a následnou montáž doporučujeme provádět ve dvou lidech. Nyní přejdeme k rozbalení krabice, odstranění polystyrenové výplně a vytažení jednotlivých dílů. Začněte od těch nejmenších a nakonec vytáhněte celé tělo běžeckého pásu z krabice na čistý a rovný povrch. Pozor! Pokud je součástí balení bezpečnostní popruh, odstraňte jej tehdy, až bude pás na finálním místě. Součástí balení je také veškeré nářadí na montáž. Než začnete s montáží, je potřeba se podívat, jaký model běžeckého pásu vlastníte. Pokud je to jeden z uvedených modelů, můžete pokračovat montáži dle instruktáže. Ukázka je prováděna na běžeckém páse Gilavar, pro jiný model se může v detailech lišit, ale postup je stejný. V případě, že vlastníte jiný model běžeckého pásu, instruktáž pro váš model najdete v další části videa. Upevnění sloupků k základně. Nejdříve odstraňte obal. Nohy a počítač jsou již pomocí jednoho šroubu připevněny ke konstrukci od výroby. Společně zvedněte počítač včetně noh a připevněte šrouby, které zajistí nohy ke spodnímu rámu. Všechny šrouby zatím úplně nepřitahujte. Pomocí šroubů, podložek a matic podle návodu sloupky k základně zafixujte. Šrouby přitáhněte pouze ručně. Pomocí zbývajících šroubů a podložek dle návodu zafixujte ve sloupcích ovládací panel. U některých modelů je nutné ovládací panel propojit spojovacím konektorem. Buďte opatrní, ať nedojde k poškození kabelu. Kabely určitě neohýbat, nelámat a hlavně neskřípnout mezi konstrukcí pásu. Připevnění krytky k základně a dotažení šroubů. Následně je potřeba dotáhnout všechny šrouby a raději dotažení ještě zkontrolovat. A na závěr domontujte všechny krytky. Odstranění bezpečnostního popruhu nebo pojistky. Před spuštěním odstraňte pojistku mezi spodním rámem a hlavní konstrukcí nebo bezpečnostní popruh podle modelu běžeckého pásu. Stroj doporučujeme zapnout, až bude motor v pokojové teplotě. Před spuštěním je potřeba vložit bezpečnostní klíč na příslušné místo, který si druhým koncem připnete k oblečení. Před zahájením provozu nezapomeňte zkontrolovat mazání, napnutí a vycentrování běžeckého pásu. Informace najdete ve videu Údržba běžeckých pásů. Pokud vlastníte některý z těchto modelů běžeckých pásů, postupujte dle následující montáže. Ukázka je prováděna na běžeckém páse Guardian G6. Pro jiný model se může v detailech lišit, ale postup je stejný. Dříve, než začnete s montáží, dejte pozor, ať nedojde k poškození kabeláže při spojování jednotlivých dílů. Vše provádějte pomalu, ať předejdete poškození. Upevnění sloupků v základně. Montáž začněte propojením spodního napájecího vodiče se středním napájecím vodičem. Poté umístěte levý a pravý sloupek na hlavní rám. Zajistěte pomocí šroubů a ty zcela neutahujte. Připevnění ovládacího panelu na sloupky. Připevněte ovládací panel na sloupky. Střední kabel zasuňte do pravé zdířky počítače, použijte šrouby a rovné podložky k jeho zajištění. Propojte střední napájecí vodič s horním napájecím vodičem. Poté vložte kabely přehledně do počítače. Pevně utáhněte 4 šrouby a rovné podložky. A poté připevněte levý a pravý kryt na hlavním rámu pomocí šroubů. Před spuštěním odstraňte pojistku mezi spodním rámem a hlavní konstrukcí nebo bezpečnostní popruh podle modelu běžeckého pásu. Je potřeba vložit bezpečnostní klíč na příslušné místo, který si druhým koncem připnete k oblečení. No vidíte, a nebylo to tak těžké smontovat. A já si jdu teďka zaběhat.